Míša půjde do svého prvního kvalifikačního kola. Ještě připomenu, 3,5-litrový šestiválec BMW E30 o výkonu 211 koní s točivým momentem 305 Nm. A Míšu to trošičku vyneslo ven, ale podržela pěkně. Je vidět, že ty smyky zvládá. Ale ještě si v tom není úplně jistá. I když teď jsem to zakřikl, ten druhý midpoint mohl být ukázkový a je vidět, že na příjezdu ke třetímu midpointu má Míša trošičku problémy. Míša tady v tréninku předváděla pěkné průjezdy, teď je vidět, že nervy trošku pracují, aby ne. Jde o kvalifikaci do finále, do zítřejších battle soubojů. Tak určitě nervozita tam je, navíc první závod, kdo by nervózní nebyl, že? Tak Míša k prvnímu clipointu, zase takový průjezd, to je škoda, ale... První zatáčka, už ji nevynesla tolik jako předtím. A Míša podržela k výjezdu, nádherně. Teď uvidíme, jak to bude u toho druhého clipointu, jestli se jí ten průjezd povede. A škoda, škoda. Tam bylo moc plynu, Míša se nám přetočila. To znamená, že v podstatě má k dispozici už jenom jednu jízdu, aby se mohla kvalifikovat do zítřejších bojů. Byla by to veliká škoda, kdyby jsme Míšu už zítra neviděli. Do streetu se nám přihlásilo 10 jezdců. Do betlů bude postupovat už jenom 8, znamená to, že dva streetaři budou muset z kola ven. Kteří to budou, se rozhoduje právě teď tady na kvalifikaci v Sosnové u České Lípy. Míša Sacherová, startovní číslo 19. Tak Míšo, pojďme do toho, ukaž nám, že umíš driftovat. Uvidíme, jak to bude v druhé zatáčce, tam to v první průjezdu vypadalo moc hezky. A jestli teď Míša přiloží, tak to jde, škoda. Škoda, že musela srovnat na chvilku. Ale ten přehozbí teď už mohl vyjít. A třetí clipoint, no tak. Je to škoda, je to škoda. Míša si tím, myslím, zavřela dveře do finále.